Ahoj, sledujete kanál Dva tátové, já jsem David. Já jsem Michal. A my vás zdravíme po delší době z našeho obýváku, opět s takovým jakoby sedavým stylem videa a povídavým, nebudou tady žádný efekty ohňostroje a pudlíci, co skáčou na míčkách a dělají nějaký jako příkusy. Teď mě napadá, že máme sedavé zaměstnání. Máme vlastně sedavé zaměstnání. Měli bychom si u toho udělat nějaké cviky na páteř. Podle nějakého YouTube. Za 10 minut bude pauza. A budeme cvičit všichni. A yoga. No, jako proč ne? Nevíš, že by si jako povídal a já. Ty jsi povodešel, já to jako dořeknu a ty potom svíčka nebo jako pozdrav slunci a tak dále. Takže bych si to dodělal a pokračujem. Tak jo. Co? Tak rozcvičku máme za sebou, rozdechávání taky a měli bychom... No, teďka se zádama určitě. Tak na to, jak to skončíme, jak pojedeme na rehabilitaci. I když ono je teď 11:15, takže to asi nepojedeme nikam už. No, takže takový náš klasický čas na natáčení videí. Tak my jsme se dneska rozhodli, že otevřeme téma, který vás docela dost zajímá, teda soudě podle dotazů, který nám chodí, a to téma jsme pojmenovali Moje dcera, tvoje dcera. Já teda ještě tricepsy si takhle protáhnu. Proč to vůbec řešíme? No, my bychom to asi jako neřešili sami od sebe, ale občas nám přijde zpráva na Instagramu nebo na YouTube a v komentářích, že jako je, že upřednostňujeme jednu nebo druhou. Často se ty názory jako lišejí, že tak jako někdo má pocit, že upřednostňujeme Marušku, někdo má pocit, že upřednostňujeme Adelku a někdo jako vlastně je to tak, že každá z našich dcer, protože jsou dvojčata, tak mají biologicky jiného otce, jeden je David, druhý jsem já. A prokazatelně, kdo z vás to má? My na to máme i testy DNA, my jsme si tím jistí. A tudíž vlastně to občas tohle ta otázka asi napadne naše sledující, tak bychom se nad tím mohli pozastavit, popsat, zamyslet. Rozebrat to. Informovat. A vyloučit nějaké pochybnosti, protože samozřejmě, když někoho sledujete takhle útržkovitě, nebo přece jenom na ten Instagram člověk jako nezdílí 24 hodin denně svýho života, ne, nepřenášíme v přímém přenosu to, jak reálně trávíme ten čas s těma dětma. Jsou to 15-vteřinový střípky v Instastories, dohromady to vytvoří třeba 3 minuty z celého dne. Ale i tak na základě toho občas jako někdo usoudí, že já miluju víc Adelku a Michal miluje víc Maru. Trošku, protože třeba víc jsme společně takhle poskládaný na fotkách, protože nás častěji vidí třeba na Instastories, že jeden zrovna tu konkrétní dceru vede za ruku a z toho někdo nabide dojem, že teda jeden z nás víc miluje jednu z těch dcer a více jí věnuje. Pravda je taková, že vlastně je to teďkon, když bychom přistoupili na tu teorii, že by každý z nás měl se víc věnovat své vlastní dceři, tak je to teď vlastně úplně naopak. Protože dlouhodobě holky preferujou na takovou běžnou... Co? No je to pravda, no je to tak, tak pousmívám. Preferujou na takovou tu běžnou denní činnost spíš toho druhého než svého vlastního biologického tátu. A vlastně mi to tak úplně jako nejde a ani moc přes pusu tohle říkat, protože my se o tomhle bavíme jenom proto, že se nás na to lidi, cizí lidi ptají a my to spolu vlastně vůbec neřešíme normálně. Že oni jakoby mají teďka tendenci, tendenci se nás jako rozdělovat, ale my jim to jako hnedka vysvětlujeme, tak oni říkají, jedna řekne Míša je můj, Maruška řekne můj je Míša a Aťa řekne tak můj je David, že se nás jako takhle jako rozdělejí. A to bylo třeba před měsícem, tohle to začali říkat a my vždycky řekli, jo, hele, takhle to jako není, protože jsme vaše jako oba tátové a jsem stejně, jsem Marušky, ale jsem zároveň i Adelky a to též David. A oni to jako chvilku to furt tak jako opakovali a teďka už jsou jako naučení, teď už jako vědí, že už si to jako nerozdělují, jsou schopni se jako dělit i o kamarádi. Aby to nevyznělo, že si jako přivlastňovali proto, že si uvědomujou jakoby tu biologickou vazbu. To si neuvědomujou, protože to je spíš takový jako můj kamarád, nebo jako můj
favorit, nebo tak nějak, spíš to myslej. No, co, jo? To je takový to můj, co se mi teďka aktuálně hodí. Ano, můj, co přesně, koho teď, kdo je na mě v tuhle tu chvíli jakoby vhodnější parťák pro moji aktivitu, protože tomu druhému se to třeba tak moc nelíbí, tak. Kdo jako víc ustoupí v tom, co já potřebuji. No, tak to rozebírej. A je pravda, ti z vás, kteří si všímají toho, že já jsem častěji třeba na fotkách nebo na videích s Áďou a Míša s Marou, tak je to prostě proto, že to je jejich preference. My si nevybíráme, my je nebereme za ruku podle toho, kterou my chceme si vybrat, ale prostě úplně normálně běžný život, která je blíž, pojď, dej mi ruku, vidím, že jde blízko u silnice, vemu jí za ruku a rozhodně nepřemýšlím nad tím, jestli je to moje dcera nebo Michalova dcera. A spíš holky... A pardon, já ti do toho skočím. A někdy chtějí jako držet za ruku jenom jednoho, obě dvě? Jo, ano. A někdy prostě vědí, jako, že jeden nemůže unést na koně obě dvě, že jo? Tak jedna, obě by třeba chtěli na jednoho, a tak ta druhá musí ustoupit, no. Prostě se tak jako vystřídej. Ale není to tak, že by vždycky třeba jako David nosil Marušku a já vždycky nosil Áďu, nebo v obráceně. Ani si to jako nepamatuju, ani bych si to nedokázal tohle to pamatovat, jo. Já si ani nepamatuju, jako jaký mají třeba trička konkrétní, jako, že když mají, jedna má růžový tričko se stejným motivem a jedna modrý, tak se těch dětí musím jako zeptat, těch našich, který je jejich tričko, takže ještě jako rozlišovat teda, kdo je čí otec, pro kterou aktivitu. Je na naše schopnosti. Ale je to teda tak, že v různých vlnách se prostě stává, že jedna preferuje na určitou aktivitu určitýho otce. Mm-hmm. A myslím, že je tak vyrovnaně. Jo, a pak se to změní, a pak se to jako otočí. Řekne, ne, takhle to jako nebude. Ale měli jsme třeba dobu, kdy Maruška chtěla plavat s jedním z nás, ale nevím s kým. Kdo plaval s Maruškou? Ty. Já. David. Mm. Jednu dobu třeba před tím rokem. Jako trvala na tom, že bude plavat s Davidem. Jo, že se to vždycky jako zamluvila v autě, říká, já budu plavat s Davidem, a Aďa řekla, tak já budu plavat s Míšou. A tak si to jako rozdělili, ale teďka už to tak třeba zase jako není. Tak není, ale je pravda, že mnohokrát to takhle jako občas děláme, že se jich zeptáme v autě, s kým budete plavat, protože tím předejdeme nějakým jakoby třeba momentálním konfliktům třeba v šatně, protože když se to potom řeší jako na poslední chvíli, se tím zvyšuje potom takový ten stres před tím kurzem plavání a potom nechcete, aby jako byli rozhozený před tím, než potřebujete, aby se 30 minut soustředili na lekci plavání. Takže oni si to sami tak jako, a od 100 milky? Vynámožka, chce upíjet. Se s tebou sdílet skleničku. já jsem říkal, že to, že já mám společnost s vinnýma mužkama, že ve chvíli, kdy se otevře víno, tak já jsem tam taky do minuty. Ale mrchy prostě, pravda, no. Já nevím, že si nevyberu něco jiného a zrovna musí to víno. No, proč ne ten ocet, když jsou to octo milky, veď? No, ocet, hele, miska octu, to jsem vůbec nevšiml. A ani se toho nedotkli. Ocet absolutně tak. Jako nezájem, úplně prostě ale 10 bych jim mohlo tady to. Pojď zpátky k tématu, ať se nezasekáme na 5 minut u octomilek. Pořád jsme tady kvůli dětem. Asi bychom to ještě mohli nějak jako strukturovat, asi bychom mohli najít nějakou strukturu. Strukturu čeho? Strukturu tý jako toho rozdělování. Jo. Já bych jako začal, ještě jestli se můžu vrátit. Vrať se, ano. Vlastně k tomu, že to jsou dvojčata. A když vlastně přemýšlíte o tom, jak vychovávat dvojčata, o tom, jak se k ním chovat, a co vlastně i sám jako nad sebou přemýšlíte, jestli jako dokážete mít rád někoho jako stejně, tak já jako vždycky říkám, že je mám rád jako že je nemám rád stejně, ale že je mám rád jako nezměřitelně obě dvě, ale každou jakoby jinak. A myslím, že mi to potvrdí třeba každý rodič, který má víc než jednoho potomka, nebo někdo, kdo má dvojčata, že vlastně jako nemůžete mít rád, že to nejde to ani popsat. Je to jako rodičovská láska, bezpodmínečná, jako obrovská, nezměřitelná, ale jako je jiná. Je jiná a ani to není jako preferování, je to prostě takový jako pocit, že ke každý dítě potřebuje jako jinou lásku, jinou dobu. To bych jako řekl, že vlastně máte dvojčata, ve spoustě věcí měříte stejným metrem, ale třeba tu pozornost, nebo tu lásku, nebo tu péči, tu blízkost potřebuje každá z nich cítit jako jinak jindy. A tak to prostě jako odměřujete, rozdělujete, tak jako podle toho Maruška třeba potřebuje
teďka to jako je podle mě tak, že Maruška se potřebuje jako víc tulit, víc mazlit potřebuje, aby se vedle ní usínalo a aby když jako se jí jako něco přihodí, tak potřebuje jako obejmout. Ochránit a obejmout a vzít za tu ruku a pomoc s tím. A Áďa tu lásku potřebuje víc ve formě nějaké jako pozornosti a společného jako hraní a nějaké aktivity. A je to prostě jako jiná, Já to trošku upřesním, pravda, dobře. Že když si tady běžný den hrajeme, nebo děti si hrajou a my jsme tady s nima, tak Ádě vadí, když na její táto podívej, se nejdeme hned podívat. Když s ní nezdílíme ty běžné věci během dne, něco namaluje, udělá tady taneček nebo jde dělat jenom hloubičku a říká, že je balerína, tak to chce je s náma sdílet. Maruška je úplný extrém v tom, že zase si klidně sama sedne do rohu a hraje si sama a nepotřebuje k tomu nikoho dalšího. Kolikrát i odhání Áďu, aby se tam být sama. Ale zase na druhou stranu usínání, Áďa vlastně vůbec vás nepotřebuje jakoby cítit u sebe v posteli, nechce, abyste jako vedle ní... A teď už taky ne, teď už jako chce. No ale na dotyky, že já to myslím tak, že když usíná jako s jednou nebo s druhou, tak Áďa není tak, jako se k ní přitulíte a usínáte spolu a hladíte se třeba, to ne. Ona se veme tu ruku. Veme tu ruku, dá jí pryč, odlehne si, otočí se zády, ale je spokojená, že v té posteli jste s ní. Když to Maruška, ta při usínání vás takhle hladí a čochňá a tohle za krkem takhle a tohle to dokud neusne. Jo, a to je přesně to, co říká Michal, že pak když jako jedna spadne z kola, tak ví, že jim jedný může říct podle té situace dramatičnosti, jdem dál, nic se nestalo a že druhá potřebuje, aby jsme k ní přišli a udělali nějaký jakoby chápavý proces, že to určitě strašně bolí, že to bude dobrý. No. Jako každá potřebuje jiný druh pozornosti. Mm-hmm. Je to tak, každá a ještě tím, že ten vývoj má každá trošku jako jinak, každá upřednostňuje něco jiného, každou baví něco jiného, tak to se prostě jakoby mění a je to různý, no. No, ale původní téma, co jsme vlastně jako chtěli dovysvětlit, je to dělání rozdílu, jestli jako my to vnímáme jinak. Mm-hmm. A pravda je taková, že do té doby, než se nás na to začal ptát někdo třetí, kromě nás dvou, tak my jsme tohle téma, pro nás to není téma, pro nás to opravdu není téma, kterýho z nás je která z dvojčat. My už když jsme se rozhodovali o tom, kdo vlastně bude biologickým otcem toho dítěte, kterého jsme plánovali jednoho původně, tak to bylo takový, že jsme se v podstatě neshodli hned, protože jsme říkali, mně nevadí, když to budeš ty. A Michal říká, mně nevadí, když to budeš ty. A v podstatě jsme oba dva byli úplně stejně nastavený, že nebylo důležitý, čí geny to budou, ale že to bude naše společné dítě. A takhle přistupujeme i k holkám. My je vnímáme jako dvě naše děti. A kdyby se nás na to neptali lidi, jestli děláme rozdíly, koho máte víc rádi, tak bychom vlastně nad tímhle tématem vůbec jako nepřemýšleli. Není pro nás jako stěžejní, nebavíme se o něm a nic pro nás jako neznamená v podstatě. No je to pravda. No, jo. Tady chrápe pes. Chrápe tady pes, to uslyšíte možná ve zvuku, no. Čí a kde chráp? V předsíně, ne? To tam. Jsi, no jo, jo. No jo. No jo, je spokojená. Spokojená. Šťastná to fena. Jak píšou babičce. Ale zase bych chtěl jako říct, že když vlastně nad něma přemýšlíme, třeba proč něco některá z nich jako dělá, udělala nebo vytvořila, tak se nebojíme toho srovnání tím, no jo, já jsem byl taky takovej, třeba. Jakože nebudu říkat, já jsem byl taky takovej a říkat, soustředit třeba na Marušku, protože po mě nemá co jakoby zjedit, kromě návyků samozřejmě, co už jsou jako získaný výchovou. Nebo to, ty věci, které odkouká. No. Ale když vlastně my vzpomínáme na vlastní dětství, třeba na to, že já jsem byl vždycky jako strašně taky zvědavej a poslouchal jsem, co si říká jako dospělý a skáču do řeči lidem, tak a snažím se to jako odnaučit děti. sebe, ne, jo. Ale holky se to snažím jako odnaučovat, ale zároveň prostě chápu, no jo, prostě co bych chtěl, no já jsem prostě jako stejný. Nebo že jsem taky jako vždycky chtěl tu pozornost, nebo jako uznání za nějaký jako výsledek,
a nebylo to teda jako získaný, ale bylo to prostě jako ve mně, no, a ať to má taky v sobě. Je to samozřejmě, je to poznat už v běžném životě, která je čí dcera biologicky podle některých věcí, které my se v nich vidíme a naše rodina v nich vidí nás, když jsme byli malí, to jo. A nebo já řeknu to spaní, že jo. Třeba. No, je to, třeba na já, to vidět dobře, no. Na spaní jako je to vidět a trošku mě mrzí, že jsme tohle to nepochopili dřív, nebo že jsme neměli ten prostor být tomu přístupný, protože jak jsou dvojčata, tak museli mít stejný režim, jinak by jako jsme byli jako asi velmi nešťastní. Ale je to tak, že Áďa je prostě víc skřivan, že Áďa jako ráno vstane a je v pohodě, stává trošku dřív, a Maruška je víc jako sova, že jako večer by chtěla jako klidně rajzovat, ještě prostě jako hrát si do, ještě si jako dohrát klidně a prostě klidně jít spát třeba v 10:30, ale ráno by jako chtěla vyspávat. No a samozřejmě navzájem na to narážejí, protože Áďa ten skřivan chce jít spát a ta Maruška jí tam opruzuje a ráno teda Áďa vstává a zbudí tu Marušku teda, která by se ještě třeba hoďku dala. A jsou dny, jako kdy potichu vyleze z pokojíčku a Maruška ještě může spát, ale bohužel jsou dny, kdy vstává ve 6:45 a to už Marušce jako, jako Maru? Nelíbí. A měli jsme jako, no Maru, Maru je Maru, ráno. Spíš? Už je ráno. Už je ráno. Táto, už je ráno. No, to chcete slyšet. A vlastně jsme to jako řešili, David se mě jako ptal, ta Maruška má prostě nějaký těžký rána a já říkám, tak se podívej jako na sebe, jaký ty seš prostě ráno, že jo. Takže už to je takový jako základní rys a prostě to jako to akceptujete, respektujete, tak to jako je a snažíte se s tím trošku jako pracovat, aby to nebylo psycho, no. To je pravda, na tomhle je to hodně vidět, já jsem taky nastartovaný k životu až po 10. hodině a zase bych mohl do 3-4 do rána tady klidně metat kotrmelce, takže to máme podobný. Ale víc, co mě třeba jako překvapuje, že Áďa je taková jako logická, že má ráda takový ty skládanky a podle obrázku slož přesně, aby to tak jako bylo, to má ráda, ale u puclí se prostě jako rozčiluje. To jí jako nebaví, když jí tam nesedí, takže dneska táto jako pojď mi pomoct. Ale Maruška, ta prostě si takhle vezme ty pucle a říká, tady prostě ten pejsek nemá nožičku, tak si jako hledá nožičku, tady nožička, našla jsem nožičku a ta se tam tak jako šudlá. No, já byl taky tak jako zručný, šikovný dítě, pucle, tak mě to nebavilo celý život, ale třeba jsem se možná k puclím ani nikdy nedostal takhle jako propracovaný. Spíš jako tím se ukázat, že nás jako ve spoustě jako věcí překvapují, že už když jako se díváme na sebe, tak máme nějaký jako předsudek, co půjde, co nepůjde, jak by to jako mohlo jít, nebo i nějakou jako zkušenost z toho, že prostě a tak musíš brát potaz, že velkou část tady těch věcí převzali po dárkyni vajíčka, která je biologickou v podstatě matkou, že? Tak tam jako jsou stopy, které. No to zapomínám, no. No, který nejsou to naše kopie, že už je to prostě mix dvou genetických jako informací, takže je to tak, no. To tak, teď mě se jenom jako děsím, že obě budou mít rádi tu Twilight ságu, co měla ta dárkyně vajíčka, tak to nevím. No tak proč ne, no. Ale asi taky o toho, jak se jmenuje ten herec, Robert Pattinson. Parkinson. No, takže aby jsme došli do nějakého jako pointy toho videa, já jsem vlastně jako chtěl tady říct, že by jsme jako nechtěli moc, aby se nás jako lidi ptali na otázku, která mi přijde vlastně jako trošku blbá, a to, kterou z těch dvou máš radši. Je to nevhodná otázka, takhle žádnej rodič z dvou dětí, i když vychovává nevlastní dítě, jako biologicky nevlastní, tak prostě to nejde přece mít jako jednu víc radši a druhou míň. A o to víc, když jako víte, že jste biologicky otec jenom jedný z nich a pro vás to není zásadní, ale je to nějakým způsobem jakoby zajímavý pro ostatní lidi a oni se vás na to ptají. Tak já znovu zopakuju to, co jsem říkal, protože to bylo fakt jako důležitý. My, pro nás tohle to není žádná jakoby otázka k řešení. My v běžném životě přistupujeme k rodině jako k celku. My jsou to naše děti, my jsme jejich dva tátové a tak jako fungujeme a tak to u nás je.
a opravdu to ne, on se nás to vlastně ptal i Kraus, v show na Krause, že jsem, tam jsem si to dělal legraci, jako že by Michal nedal najíst mojí dceři, když já bych jsem byl v práci, jo. Ten to byl průser, kdyby nebyla nejedla. Kdyby Maruška nejedla, tak mu tady zbourá barák, takže to by si mohl ani nemohl dovolit. To je hrozný, David to taky nedává, když jako nejí. Nedávám, no, já prostě bych měl nosit jako Chelsea, náhradní matka říká, že by taky měl nosit tričko, nemluvte na mě, dokud nebudu najezená, nebo omlouvám se za všechno, co jsem řekla, dokud jsem nesnědla jídlo, tak to jsem přesně já, no, jako, to prostě potřebuji no. K životu, no. A Aťa taková není, ale pak bohužel jako nefunguje to vydírání tím jídlem, jakože když nesníš v oběd, tak nedostaneš, tak do těch 4 hodin nedostaneš jako nic mezi tím a tak nedostanu, je to fuk, no. Je to fuk, ale pak jako zase hezký, tu svačinu to teda, jo. A já bych tomu chtěl jako dodat, že prostě ta rodičovská láska, jakákoliv prostě rodičovská láska člověka, který jako není švihlej, tak je prostě jako bezpodmínečná, ta absolutně jako nezáleží na genech a nezáleží na tom, jak se to dítě chová a co jakoby dělá. Samozřejmě asi jsou nějaký extrémy, má to jako určitě nějaký hranice, ale ty hranice nejsou překračované v běžném nějakém režimu rodičů na rodičovský. Já myslím, že tohle téma bude blízký i vám, kteří třeba jste se rozvedli a přiženili jste nebo přivdali jste děti svého partnera. Přiregistrovali třeba. Tak si myslím, že to jako je téma ve více rodinách. A jako já si pamatuju z některých rodin z mýho okolí třeba v mém dětství, že jsem slýchával i hlášky, jako tak je to tvoje dítě, tak si to vyřeš, jo? Že to řekli mezi sebou partneři. Ale to by mi přišlo jako hrozně hrubě nefér, zvlášť když ty děti se spolu narodily a jsou spolu od začátku a jsou to prostě sestry a tak dále. To by prostě takhle jako nemohlo vůbec fungovat. A spíš možná... Ale je to snadný, ne? Co? No není to, nejde to přece, nejde to. Že by řekl, hele, tak tamhle máš pomalovanou zeď. Jo, tak si to pomalovala tvoje dcera, tak si to vymaluj. No to ne, no. Takhle bychom fungovat samozřejmě nemohli. A rozdíly neděláme a dost pravděpodobně doufám, že my dělat nebudeme. Asi se může stát, že v pubertě holky tohle třeba vytáhnou jako proti nám při pubertálních záchvěvech, kdy děti rodičům říkají občas docela ostrý věci ve všech rodinách, nejenom v těch duhových. Takže tam si myslím, že by to třeba jako mohlo přijít, že... Ty nejsi můj táta, ty mi tady neříkej, co mám dělat a ne to. To počkej, až přijde táta domů. No, to asi přijde, na to se asi musíme připravit. Nebo aby tam nebylo, počkej, až táta vystřízlivý, ten tě nandá. No, tak to, takhle, nebojte, takhle daleko by to nikdy To se nebojte, moje děti na mě budou řvát, jsi zlitej jak mužik. To už řvou. Máme jedno takový videjko na Instagramu. No ne, teďka se lidi budou myslet, co to neviděli na Instagramu, že prostě jsem zlitej. Jsi to tady krmíš sám? Tak si to vysvětli. Jo, to jenom jako je pravda, že a třeba přestanu, abych jako nedělal reklamu tomu, nebo jako vizi tomu, že chlastat na rodičovský je v pořádku, ale zase to odráží realitu, no, to je těžký, no. A ten chlastat, prostě tak... Zase řešíme vína, ale v každém tom videu řešíme víno, bože můj. No, někdo tam psal, že jako mám teda železný nerv, že žiju s alkoholikem, tak vás jako chci ustit, že kdyby Michal byl alkoholik, tak tady hnijeme ve špíně červený. A má červený nos. Nehnijeme, protože mám paní na uklid už. a já luxuju, ale prostě jsme nedokázali přece vůbec dvojčatama fungovat, to by přece nešlo vůbec a asi by byl teď v nějakým červeným kostelci nebo kam se jezdí léčit. A zase bych se vyspal. To asi jo, no. Já to zvážím, jestli to do sebe nezačnu klopit. No tak jo, tak já myslím, že dnešní téma jsme naplnili. Napište nám možná do komentářů, jestli jste v stejné situaci a máte děti vlastně svého partnera doma a jak fungujete a jestli to řešíte nebo neřešíte. Jsem přesvědčený o tom, že rodiče, kteří jakoby bezpodmínečně milují svoji rodinu jako celek, tak tohle by řešit vlastně jako neměli, ale nemůžeme soudit ostatní, každý to má jinak asi. Ale mě to jako zajímá, ta otázka, pojďme se v těch komentářích třeba bavit o tom, jestli když máte dvě děti, jaká je ta vaše láska vůči jako ním rozdílná? Co, jestli to nějak jako jestli mají stejný metr
ve vaší lásce jako na všechno. To nevím. No. On to má, to, ono to je tak jako, ty to říkáš tak jako etericky, on to se to jako nedá úplně pojmenovat, víš? Ale jako dá, ale protože dá. Ty to mluvíš jako o lásce, ale ta láska je stejná, ten přístup je odlišný. Ten přístup ale nemusí být, situací. Nemusí být právě. Nemusí být. No, tak schválně. Třeba někdo tak má uvidí, jako radši. Tak uvidíme, jak to vidíte, zajímá nás to moc. Chytřejšího, hloupějšího. Co? No třeba to někdo tak jako má, že má... Že považuje svoje, jako ty rozdíly mezi dětmi. Že má radši to dítě, který je třeba v rodině víc jako handicapovaný třeba tím, že, tím, že nemá ty samé jedničky třeba tak. Nevím, zajímá mě uvidíme, to. Uvidíme, tak nevím předvídat, napište nám to. Budeme taky rádi, pokud jste to už neudělali, když budete odebírat náš kanál. Protože já jsem ze statistik pro vás zjistil, že nějakých 30% lidí, kteří koukají na naše videa, nás neodebírají. Jo, takže tam honem klikněte na ten červený. Se na to nemůžu dívat. Subscribe, nebo jak se jmenuje v češtině odebírat. A budeme se těšit na komentáře a můžete se podívat na nějaký další tematický video, který jsme natočili hodně už dávno a slibujeme, že budeme točit víc tady ty naše talky, protože i nám to jako chybí. A trošku jsme na to přes léto zapomínali, protože bylo spoustu cestovacích videí a tak dále. Tak. To odebírat zní jako prosím odepiš. Nebo jako odebírat krev. Ježiš, to ne, ale prosím odepiš. Prosím odepiš. Kam se to psalo? No do dopisu. Do dopisu. Do dopisu, na konci, ne? Do SMS-ek už ne. Ty jsi psal odepiš do SMS-ek? Prosím odepiš. Prosím, odepiš? Nevím. Ty jsi někoho prosil o odepsání? Já nevím. Přemýšlím. No nevím. Tak dobrý. Tak pa. Pa.